Takže vítám vás u mého prvního dílu pořadu Bazének. Pozval jsem si sem Honzu Nováka z alias Šuvího z Authority Gaming, takže tady zdravím Honzo, čau čau. Ahoj, ahoj. Tak jsem se tě chtěl zeptat na názor na Dětkovice, jaký byly přípravy vůbec a jak jste trénovali s týmem? No, jelikož Vanty je strašný kic, takže jsme trénovali dost špatně, jelikož Vanty to furt fituje a my to skoro vůbec nehrajeme, takže to bylo fakt zajímavý. Ale takhle asi, vodili jsme na Dětkovice den předem, jeli jsme ke Smetimu, tam jsme jakože chtěli zachlastat původně se Smetim, ale jakož jediný jsme, jediný co dva pijou, takže to bylo takový složitější. A no, na Dětkovice jsem se těšil. A škoda no, jak to dopadlo. Jak by si hodnotil výkon týmu? No, a tak jako byly tam určitý hádky v jedné fázi. Chtěli jsme, jako upřímně řeknu, že jsme chtěli s Kaparzem odjet někdy v 6 ráno další den, protože jsme to totálně rageovali. Ale pak se to nějak, pak jsme se nějak rozehráli a docela jsme to hecli a škoda no, toho posledního zápasu proti X-Status. Jak všichni ví, tak má ten v Authority Gaming nový přírůstek a to je Vanty. Jak by si hodnotil jeho první lanku s váma? Jak vlastně, jakoby, jak by si hodnotil jeho in-game hru? No, tak jako ze začátku to bylo první zápas proti SUB, to jsme prohráli snad 16-4 a Vanty měl tak 4 fragy jako za celý zápas. Tak to bylo dobrý, kecá sračky, vůbec mě nezajímáš. Počkej, debile. Říká v vlosti, na pelkou raz program. Ne, počkej, já si chtěl pochválit ty čuráku, vole. Ale jak mě po druhém zápasu se rozehrál a pak dával bomby jako docela. Takže asi jak... Jak bys hodnotil Flashe u SUB? Jak jste na to vůbec přišli, že by vlastně Flash jel s SUBou vůbec? Jak by jel vůbec Flash s SUBou na Dětkovice a ne s váma? Tak, jelikož víme všichni, jak Flash se chytá, prostě jaký je retard, teda upřímně řeknu, tak jako, nevím, no, jako do SUBy celkem zapadá, ale... jak se mu každý pojí, tyjo. Ale tak... Nevím no, co říct ještě dál, prostě Flash je retard, zapadá pěkně do SUBu k těm ostatním nerdům, k tomu Tlusťokovi Hopsovi, ale nevím no, já jsem spíš možná i rád, že sama nejel Flash, protože jsem byl takový normální tým, bez retarda v týmu. Jak vlastně, jak na tebe působí, že online hráči ti říkají, že jsi reklama na hlad, jak si to bereš vlastně, nebo? Nevím, tak jako většinou mi to říkají typci, který váží 150 kg, takže jako nevím no, tak asi chtějí být hubený jako já. Mě moje váha vyhovuje. Jak vlastně jakoby Authority Gaming budu přecházet vůbec teď na CSGO, nebo jak to vůbec bude teď? Ještě bych chtěl podotknout, že Vanty váží ještě méně než já, takže asi tak. A Authority Gaming na CSGO to se ještě neví, protože Vanty to má low počítač. Já taky nemám žádný top počítač, ale já budu kupovat novej, takže já na to asi přejdu no, stejně tak jako Kaparzo, Smetiš, Vanto, asi všichni na to nakonec přejdou, kde Vanto si bude taky kupovat komp, uvidíme. Jak by si hodnotil celý Dětkovice, kdyby si měl dát 10 nejvíc bodů a nejmín jeden? Jako celý Dětkovice jako akci jo? A celou akci no. Tak jako 9. 9, takže skoro úplně top. A to samý hodnocení vašeho týmu, jak jste hráli? No, tak 5, jako jo, tak půl na půl bych říkal. A jak to bude dál s Vanty? Bude pořád působit pod celkem Authority Gaming, nebo je pořád ve zkušební době? Osvědčil se? Já nevím, tak to se musí zeptat Kaparza, protože Kaparzo je boss. Ale... Já nevím, jako já bych hodně s ním hrál, jako. Je v pohodě Vantry. Sice se někdy chová jako retard, když mu někdo poradí, co má dělat, jako zkušenější hráč, třeba jako já nebo Kaparzo, někdo mu poradí, co má dělat, tak začne mlít sračky, ale taky je dobrý. Jinak je fakt dobrý. Jako. No, trošku divácká otázka. No, nejsem nějaký epic... Jak na tebe působila veluškama, když ti stála za zádama? Tak naštěstí Veluška za mnou tam nestala za zádama, Veluška tam měla na 10 minut dovízt Budakovi řízky, takže tak. Ne, tak počkej, a to bez podel, Veluška jela do Dětkovic kvůli tomu,
250 kiláků jel do Dětkovic kvůli tomu, aby dovezl Budlakovi řízky. Já takže... vím, já jsem se to dozvěděl od Šejí, jo. No, takže tak, no. Takže naštěstí za mnou nestává, ani neměla šanci. To by nestíhala vůbec. A jak jste si užili jakoby nové přivítání Vantyho v týmu? Jak to jakoby snášel tým? Pozvedlo to trošku tým herně, jak hecovně, nebo pořád je to to samé? Vlastně mladá krev, Vanty je vlastně mladá krev, talent české scény. Jak to jakoby vidíte s rozvíjením jeho herního stylu? No. Vanty... Prostě ne, bylo to v pohodě, tak jako s Vantyho říkám, já mám radši Vantyho než Flashe, jako. Sice Flash, jako, on je taky v pohodě, jako nic jako neflamuje, nevajnuje, přiře nic, ale nevím, no, já bych rád radit s Vantym než s Flashem, když Flash, jak jsem slyšel, dostane k XSU, takže za Skaparzu bude chtít hrát s Flashem, ale já bych rád radit s Vantym radši. Jak hodnotíš Kaparza jako lídra vašeho týmu? Myslíš si, že svoji práci, svoji úlohu v týmu dělá, zvládá dobře? Jo, jako Kaparz to zvládá dobře. Když jenom možná to, když prohráváme, tak to nikdy neunáší, ale většinou to unáší a vecuje to, no. Takže jako dobře. Kaparz to nejlepší. Jsem se tě chtěl zeptat, jak dál budeš působit v CSku, jestli budeš hrát for fun, nebo budeš chtít zkusit nějakou úroveň? CSK hrát dál, nebo budeš chtít hrát CSK už jenom for fun? Ne, buď to CSK budu hrát, buď to na co nejlepší úrovni, nebo vůbec, jako já for fun je to, já upřímně řeknu, že to CSK v třílní panáčku už mě moc nebaví, jako já to hraju prostě jen kvůli těm akcím, kvůli lankám, jinak bych to dávno nehrál. Takže buď to budu hrát na nějaký, s nějakýma normálníma lidma na nějaký lepší úrovni, nebo vůbec. Tak dál bych ti položil jenom dvě věci a řekl bys mi, co bys měl radši. Shady nebo Veluška? Ne, tak jako z těch dvou, jako Shady. Flash nebo Hops? Flash. To je bylo asi všechno a ti děkuju za rozhovor a děkuju, že jsi přijmul pozvání. Milí dámy a pánové, bazének číslo 1 pomalu končí, chýlí se ke konci. Počkej, můžeš ještě něco říct? Ano, můžeš. Chtěl bych... diváků můžeš. Ne, chtěl bych jenom ti poradit, abys do dalšího dílu tvýho epic pořadu pozval Flashe, protože to by byl ještě větší bomby. To by se zasmál. Co ty na to? Jako objev, jo, nějaké nové. Ne, Flashe. Flashe si pozvi, na rozhovor. Flash a Suby, znáš? Znám Flashe, znám. No, nebo Vantyho. Tak děkuji ti moc a ještě máš 10 sekund prostor, aby si vzkázal něco divákům. No, tak divákům bych vzkázal, aby, nebo vzkázal bych jim, že vážím víc než 60 kilo, že nejsem tak bílý, jak si všichni myslí. To stačí. Mějte se a hrajte CSGO. This pain is just too